Takže dobré dopoledne. Děkuji za pozvání na tuto velmi zajímavou konferenci. Líbí se mě tady především to, že skutečně diskutuje o současných aktuálních problémech a není to série monologů, jak někdy takže těší mě, že se toho můžu taky zúčastnit. Já bych se chtěl zamyslet nad otázkou, kterou jsem nazval deficit současného demokratického diskurzu. Nemám to tak přesně změřeno, jako to mají sociologové, přesto jsem se tady s některými věcmi vlastně shodl. Pokusím se nejdříve vymezit to, co teda rozumím tím demokratickým diskurzem. Tím demokratickým diskurzem rozumím diskuzi či rozpravu o demokracii. Vlastně navazuji tím, řekl bych, na tradici. U nás to byl Masaryk, který vlastně demokracii vymezil jako diskuzi. Potom to byl třeba Sartori, který vlastně řekl, že vlastně ta teorie demokracie je vlastně hlavní proud diskurzu o té demokracii. A nebo potom je to Habermas, který pojímá vlastně demokracii jako komunikaci, či případně jako deliberaci, ano, tedy jako veřejné vlastně rokování o ní. Řekl bych, že to není však jakákoliv diskuze, ale diskuze podle určitých pravidel. Ten demokratický diskurs spojují se 7 pojmy, které mají charakter, řekl bych, určitých hodnot či norem, tedy neznamená něco faktického, ano, tedy něco, co by bylo teda samo o sobě, nebo něco, co je ve smyslu toho sein, ale naopak toho, co má být, ano, v německém smyslu, že je to sollen. Řekl bych, že jsou to pojmy, které ten diskurs nějakým způsobem určují a směrují. Tedy v tom mém pojetí je to 7 pojmů, samozřejmě může to o tom být diskuze. Teď domnívám se, že je to svoboda, rovnost, spravedlnost, pravidla nebo procedury, lidská práva, participace, solidarita. Zcela legitimní je otázka, proč zrovna těch 7 pojmů. Pokusím se to v průběhu toho příspěvku vysvětlit a odůvodnit, nicméně může být o tom dále diskuze. S tím, že zde figuruje ten deficit, tím deficitem vlastně myslím nedostatečnost, tou nedostatečností chci naznačit to, že se domnívám, že o některých těch otázkách, hodnotách se prostě u nás nediskutuje, nebo se diskutuje vlastně ve velmi malé a omezené míře. Mohlo by zaznít celá řada námitek, že tu některé pojmy chybí, třeba pojmy lidu, voleb, tolerance, nebo že se překrývají, například někdo by mohl říct, že vlastně participace a solidarita je vlastně totéž nebo podobné. Podobně zase by někdo mohl namítnout, že tu třeba není vůbec pojednán problém moci, ano, když vlastně ta moc je potřeba ke spravování vlastně systému, stejně jako každého jiného politického systému. Nicméně ten problém moci se ho potom dotknu, ale dotknu se ho v rámci toho, co nazývám teoriemi omezené nebo redukované demokracie. Domnívám se, že ty teorie omezené demokracie jsou vlastně ty pojmy, které vlastně pojímají demokracii pouze jako soutěž nebo boj o moc. Takovou poslední námitkou je, že vlastně není zmíněna tržní ekonomika, kapitalismus. To bych tady se odkázal na příspěvek vlastně kolegy Hrubce, s tím, že bych řekl, že ta tržní ekonomika je z mého hlediska pro fungování demokracie nezbytná. Nicméně naopak jsme zase svědky toho, že tržní ekonomika nebo kapitalismus můžou existovat bez demokracie, jo, je příklad teda Číny nebo jihoazijských států, a už třeba starší příklad bylo vlastně Pinochetovo Chile a myslím si, že nebezpečné je právě to stotožňování, to znamená stotožní demokracie a kapitalismus, a domnívám se, že je potřeba to nějakým způsobem rozdělit. Ten můj přístup bude, řekl bych, takový kriticko-hermeneutický, to znamená vlastně nějaké si kritické čtení a potom kritická diskuze. Ještě bych řekl, že ten pojem diskurzu vlastně můžeme chápat vlastně ve smyslu Wittgensteinovy jazykové hry, ano, to znamená vlastně jazykové hry, na kterou je vlastně vázána určité vlastně životní formy. Tak nejdříve k pojmu svobody, který samozřejmě k té demokracii bytostně patří vlastně už antického Řecka. Řekl bych, že zajímavé je, že vlastně demokracii ho připsal jak nejznámější řecký demokratický vládce, tedy Perikles, tak zároveň její největší kritik, tedy Platon. Nacházíme tam vlastně první takové náběhy
i osobní svobody, ale protože Perikles říká, že každý může jít vlastní cestou, nicméně pouze náběhy. Myslím si, že vlastně o té individuální osobní svobodě lze mluvit až vlastně v moderní době. U Platona, to Platonovo pojetí svobody je, můžeme říct, dialektické. Na jednu stranu vlastně představuje demokracii jako stát svobodných lidí, stát, který je plný svobody a svobody slova, kde si každý může dělat, co chce, jenže právě ten problém je podle něj v tom onom dělat si cokoliv, tedy v libovůli až své voli. Řekl bych, že vlastně pomenovává problém, který je dodnes aktuální, tedy problém vlastně silné, neodpovědné osobní svobody a naopak slabé anarchistické demokracie. Také můžeme ten pojem svobody vlastně už vidět, řekl bych, v druhé takové kulturní kolébce evropské, tedy v Izraeli, ve starověkém Izraeli, kde vlastně ta svoboda jedince vlastně byla nějakým způsobem garantována desaterem. Ano, to znamená, že tím, že bylo řečeno nezabiješ, nezesmilníš a tak dále, jo, tak tím vlastně byla chápána svoboda nebo respekt teda toho jedince. Vlastně bylo to tam, že to člověku vlastně ukládal sám Bůh, ano, je to řečeno vlastně v druhé osobě, že nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš a tak dále. Ten pojem svobody bychom mohli sledovat i dál. Také bych ještě jenom zmínil, že vlastně už u proroku se vlastně setkáme vlastně, mohli bychom říct si vlastně s určitou sociální kritikou, anebo právě s kritikou, která se domnívám, že je právě potom pro tu demokracii důležitá. Ano, tedy mohli bychom říct si, že vlastně ten prorok vlastně jako kritik vlastně plnil vlastně podobnou funkci jako v novější době politický filozof, poctivý novinář či kritický společenský vědec. Potom v té nové době je to spjato s Magnou chartou Libertatum. Tady bych odkázal, u nás se tuhleto otázku zabývala Božena Komárková, tam má velice takovou pěknou definici, nebo definici výrok Jana Spernsteina, který pravil: panovník nemůže ovládat náboženství, poněvadž náboženství je od Boha, nikoli od člověka. Ano, to znamená, vlastně ta náboženská svoboda vlastně předchází vlastně tomu pozdějšímu pojetí a v zásadě je to polemické pojetí vůči pojetí, které se vlastně prosadilo po Westfálském míru, kdy v tom Westfálském míru znělo cuius elegio elus religio, ano, tedy čí země toho náboženství, ale to znamená, že ten panovník vlastně rozhodoval o náboženství toho podaného, když to vlastně v téhleté formulaci se říká, že tu svobodu má teda i onen podaný. Ta svoboda se stává vlajkovou lodí liberalismu. Já myslím, že to je v celku obecně dost známo, s tím, že se u těch liberálů objevuje varování před tyraní většiny, ano, jak u Milla, tak u Tocquevilla. S tím, že řekl bych, že ten pojem individuální svobody je potom vystupňován v neoliberalismu. Takovým modelovým zástupcem je Isaiah Berlin z esejí Dva pojmy svobody. Svobodu zde vlastně rozlišuje na pozitivní a negativní. Pozitivní je tedy svoboda chápaná jako participace, politické působení, ovlivňování. To podle Berlina žádná svoboda není, protože toto pojetí je zneužitelné. Naopak ta negativní svoboda je svoboda od, prostor, kde nejsem nikým k ničemu nucen a pouze toto je svoboda. Berlin nakonec vlastně dochází k tomu závěru, že vlastně osvícená liberální despocie, která je schopná vlastně zajistit větší míru osobní svobody, je lepší než zákony sešněrovaná demokracie, protože člověka vlastně více omezuje. Takže se domnívám, že vlastně tohleto pojetí vlastně vede fakticky k popírání demokracie. Ono dostává se zde vlastně dál bych zmínil pojem rovnosti. Pojem rovnosti, řekl bych, patří k pojmům, které vlastně po listopadové revoluci u nás upadly v nemilost. Ano, zvláště bylo odsouzeno takzvané, nebo její odsuzováno takzvané rovnostářství. Přesto si myslím, že ten pojem rovnosti je pro demokracii důležitý. Dokonce, řekl bych, jedním z pojmů, na kterých demokracie stojí. Především jde o rovnost před zákonem, o kterou vlastně šlo už vlastně v té antické demokracii, je klíčovým pravidlem i pro naši současnou demokracii. Dalším základním kritériem pro spravedlivé nastavení pravidel je rovnost šancí. Řekl bych, že se nám to zdá snadno splnitelné, pokud vycházíme z toho, že přijímací zkoušky jsou pro všechny stejné, ale už to není tak snadno splnitelné, kdybychom chtěli dosáhnout toho, aby dítě z romské rodiny, které je v některých romských vyloučených lokalit, mělo stejné startovní podmínky jako dítě lékařů či právníků. Ono to znamená, že se nám někdy zdá, že je to jakoby snadné, ale vlastně ne, když
jdeme vlastně potom do té sociální reality. S tím, že řekl bych, že ten pojem svobody je právě, ten pojem rovnosti je důležité ho vlastně spojit vlastně s tím pojmem demokracie a domnívám se, že vlastně ty pojmy nebo ty pojetí, které vlastně staví vlastně svobodu a rovnost proti sobě, jsou v zásadě, je to v zásadě aristokratické pojetí, nedemokratické. A nebo teda oligarchické. Já bych to zkrátil. Ten pojem spravedlnosti, řekl bych, že ten pojem spravedlnosti má vlastně podobný osud v tom současném diskurzu jako ten pojem rovnosti, protože vlastně v tom komunistickém režimu se vlastně mluvilo o sociální spravedlnosti, kde se tvrdilo, že vlastně ten sovětský stát je spravedlivější než kapitalistický. Nicméně, řekl bych, po listopadu se nastal ten opačný efekt, to znamená, že se vlastně vůbec vlastně přestalo vlastně o spravedlnosti mluvit. Dokonce, když by někdo o tom začal veřejně mluvit, tak se vystavuje nebezpečí, že bude označen za komunistu a vlastně, než aby se tomu někdo vystavil, tak vlastně radši vůbec tuhle tu otázku vlastně neotevře. Nicméně ten pojem spravedlnosti vlastně je už klasický pojem, že setkáme se s ním vlastně jak u Platona, tak Aristotela, nebo tak se s ním setkáme u izraelských proroků nebo u Ježíše, kde ta spravedlnost, její hledání, dosahování představovalo vlastně poslední a hlavní cíl života. Podobně se s tím setkáme v té římské právní tradici. Ano, tam je to známé slavné heslo Fiat Justitia perat mundus, ať nastane spravedlnost, i kdyby se zřítil svět. A můžeme to potom sledovat vlastně i potom v té novější politické filozofii. Taková vlastně nejslavnější vlastně, nebo nejznámější dneska teorie spravedlnosti je Rawlsova. Já si myslím, že ta Rawlsova teorie už je obecněji známá, ale myslím si, že je potřeba vlastně si uvědomit, že jak ta otázka vlastně spravedlnosti s tou otázkou diskurzu souvisí a že bychom se jí měli také více věnovat. Pak bych zmínil pojem pravidel nebo procedur. Tedy řekl bych, že pro ten stabilní demokratický stát i společnost je nutné, aby v něm platila pravidla. Řekl bych, že toho si vlastně vědomí už naši předci, když nechtěli, aby panovník panoval neomezeně, ale byl podřízen zákonu. K zákonu ve smyslu závazného pravidla je možné se odvolat jak vůči nadřízenému, tak teda vůči panovníkovi. Proto například Karl Popper mluví o demokracii raději jako o nomokracii, tedy o vládě zákona, než jako o vládě lidu. Podobně bychom mohli sledovat vlastně roli pravidel, jak v té Rawlsově teorii spravedlnosti nebo v Habermasově fakticitě a platnosti, tedy v té deliberativní teorii demokracie, která vlastně má také charakter vlastně jakési procedurální demokracie. Mohli bychom říci, že vlastně ten nedostatek pravidel vlastně kritizuje v tom antickém pojetí už Platón. No, to znamená, že to, co on kritizuje, tak je právě to nerespektování zákona obce, což se vlastně stává živnou půdou, kde vzniká potřeba volání po silném autoritativním státu. To bych řekl, že ten nedostatek pravidel byl taky problém naší ekonomické transformace v 90. let a myslím si, že to dědictví si vlastně neseme dodnes. Další pojem je pojem lidských práv. Lidská práva jsou vlastně spojena s demokracií od té americké a francouzské revoluce. Předcházela jim vlastně v podobě práv a svobod Magna Charta Libertatum. I ten předchozí vývoj na půdě křesťanství zde bych zase odkázal na Boženu Komárkovou, která vlastně tohleto nějakým způsobem zmapovala. Potom ta lidská práva vlastně hrála rozhodující roli v tom zápase disidentských občanských iniciativ, vlastně jak v chartě 77, která se vlastně opírala právně vlastně o mezinárodní pakty o občanských a lidských právech na konferenci v Helsinkách v roce 75.